Dobrý večer, slyšíte mě? Správně. Moje jméno je Vít Schissler, působím jako odborný asistent na Ústavu informačních studií a knihovnictví Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Zároveň působím jako vědecký pracovník na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy v Praze a mimo jiných věcí se věnuji, nebo se věnujeme s kolegy, i výzkumu a vývoji her určených pro vzdělávání. Čili téma dnešní přednášky je game-based learning. Co tím míníme? Tím pojmem game-based learning míním primárně výzkum a vývoj her, které jsou přímo nějakým způsobem určeny pro zapojení do formálního systému školství. To znamená, jedná se o hry a počítačové simulace, které nějakým způsobem jsou využívány ve formálním vzdělávání. Moje osobní setkání s tímto tématem se datuje vlastně už do začátku 90. let, kdy samozřejmě vyrůstal jsem v tom, čemu se říká první video game generation, čili hrál jsem všechny ty hry z 80. let na 8-bitových počítačích. A v 90. letech jsem se dostal k mnoha hrám, které jsme hráli, trávili jsme tím samozřejmě měsíce, ne-li déle. A jedna z nich, kterou si docela dobře pamatuju, je Simon the Sorcerer 2, což je adventura od Adventure Softu z roku 95. Jenom zná to někdo? Tady je to retro. Výborně, jenom nekoukám, že tady je dobré herní podpoubí. To je hra, kterou si pamatuje, tak to je hra, která má velmi komplexní příběh a celá je vlastně založená na příběhu a na narrativitě. A samozřejmě jsme hrali v angličtině. A moje angličtina zdaleka ani mých spolužáků nebyla tak dobrá, abychom ji mohli hrát. Čili pamatuju si, že s touto hrou jsme strávili opravdu jako hodina a hodiny se slovníkem, kdy jsme si prostě vypisovali slovíčka, učili se je. A doufám si říct, že tohle byla jedna z prvních her, která mě, co zase týče motivace toho, jakoby věnovat spoustu času učení se nějaké poměrně komplexní látky, tak na mě působila možná více než třeba ta formální výuka. Ten nápad, nebo vůbec idea používat hry a simulace ve výuce není ničím nová. To je idea samozřejmě velmi stará, to, co tady vidíte, tak to je varianta na Kriegsspiel, což byly obrovské simulační hry, které používali důstojníci pruské armády pro trénink strategického myšlení a plánování. Zejména v armádním prostředí s příchodem počítačů a s příchodem počítačových simulací, zejména v armádním prostředí se ty virtuální buď přímo simulace nebo dokonce i hry používají dodnes a v tom armádním prostředí vznikají nějaké velké projekty zvaným financím a k zájmu, které mají samozřejmě velké rozpočty, i v tom probíhá nějaký výzkum. To, co třeba vidíte, to je hra Tactical Iraqi, což je hra vyvinutá pro, nebo na zakázku americké armády. A je to hra, která učí vojáky a důstojníky americké armády, kteří mají sloužit Iráku, tak je učí iráckou horu arabštinu a má jim dávat formu různých her a formu jakoby simulovaných konfliktů, které ti hráči musí řešit, jim dává nějaký vhled do iráckých kulturních a třeba náboženských reálií. Obecně, když se objevily hry, nebo když se objevily komplexnější hry a virtuální světy na začátku tohoto tisíciletí, tak vzbudily, co se týče výuky, vzbudily obrovská očekávání, jako se to velmi často s novými technologiemi stává. To taky jako guru, Mark Prensky, takový guru vzdělávání pomocí her, který v roce 2000 predikoval, že v zásadě vyvíjení výukových her a výukových simulací se stane nutností, protože ta nová generace, nebo to, čemu se říká digital natives, už není schopná reagovat nebo nereaguje tak dobře na tradiční metody výuky. Do jaké míry se samozřejmě splnily tyto vizionářské úvahy, to se rozumím v dnešní přednášce, kdy se pokusím nějakým kritickým způsobem probrat nejprve historii toho oboru. Vlastně vývoj používání her, počítačových her ve výuce od nějakého svého vzniku do současnosti. A poté se podíváme na několik experimentů, které se přímo zabývají měřením takzvaného learning efektu. To znamená měřením toho, do jaké míry jsou nebo nejsou skutečně simulace úspěšné v nějakém transferu znalostí a v nějakém rozvíjení třeba lepšího pochopení. Čili podíváme se kriticky na tuto Prenskyho předpověď. Čili začneme prvním levelem. A to je historie. První hra, která
byla nějakým způsobem přímo učena, přímo vyvíjena pro výuku, se jmenovala Dobrodružství v matematice, Adventures in Math. Je to hra, kterou vyvinula firma IBM v roce 1983. A jak tahle vypadala, vidíte na obrazovce, tak takhle vypadaly hry v 80. letech. Ta hra v zásadě je to zcela běžná hra typu RPG nebo Dungeon, kdy ten student nebo hráč prochází nějakým labirintem, řeší tam různé hádanky, otevírá dveře a bojuje s příšerami. A vždycky, když je konfrontován s nějakým problémem, to znamená třeba s tou příšerou nebo s nějakým zamčeným dveřmi, tak namísto toho, aby to řešil normálně herně, tak na něj vyskočí matematická rovnice. A pokud tu rovnici úspěšně vyřeší, tak zabije příšeru, odemkne dveře a může postupovat dál. Takhle vypadá celá ta hra. Prodalo se jí poměrně docela dost, zejména jako by rodiče na to slyšeli, že mají možnost koupit něco, kde ty děti se budou hrát a zároveň se něco smysluplné učit. Co týče nasazení do škol, tak ta hra v zásadě propadla. V zásadě propadla asi jakoby celá, jako vlastně, celý jakoby jeden segment toho oboru, který se ujal název Edutainment, co znamená spojení Education and Entertainment. Propadla proto, že když se na to podíváte, tak ona v zásadě těm hráčům nenabízí žádnou plnohodnotnou hru. V zásadě hrajete hru, která je neustále přerušována něčím, co nejvíce připomíná písemku nebo test. A naopak pro ty učitele, jakoby ta zábava z toho podoření do hry je vlastně konstantně přerušována a zastavována nutností vyplňovat nějaký test, který, co je nejzásadnější, to vyplňování toho testu nemá žádný vztah k tomu, co se děje v té hře. To znamená, to, co vy řešíte v těch rovnicích, nemá žádný ani jako abstraktní vztah k tomu procházení labirintem. A ze strany učitelů ta hra jim zásadně nenabízí nic jiného, než delší verzi písemky. To, co vám ta hra dává, to znamená tu možnost jakoby testovat ty studenty, tak samozřejmě mnohem lépe zvládnete s tuškou a papírem. Čili ta hra do určité míry propadla, když jsem, jak říkám, v tom oboru entertainmentu vznikla značná spousta podobných her. Valná většina z nich stojí na, řekněme, nějakém behavioristickém základě, nebo je postavená na určitém behavioristickém přístupu k učení, který zase spočívá v nějaké praxi, v nějakém drillu, v nějakém opakování, a zároveň je tam nějaká forma odměny. Prostě v zásadě, když to vyšlo zjednoduší, tak ta hra stojí na tom, pokud řeší rovnici, tak si můžeš chvilku hrát se zombíky, nebo tak si můžeš chvilku hrát za odměnu nějakou hru. Ta hra tam slouží pouze jako odměna. A ta herní část a ta výuková část tvoří dva úplně jakoby oddělené světy, oddělené elementy, které, jak jsem říkal, spolu nejsou propojeny. Nicméně není možné hry toho typu úplně odepsat. Existuje několik málo oblastí, kde tyto hry jsou dodneška využívány a mají poměrně dobré a měřitelné výsledky. A to je docela zásadní, k tomu se dostaneme. Obecně jakoby simulací a her, které mají, nebo kterým existují nějaké měřitelné výsledky, není mnoho. Tak z toho entertainmentu některé z nich jsou. Ukazuje se, že fungují zejména na učení fakt, kde je potřeba prostě procvičování a drill, typicky třeba slovíčka cizího jazyka. Čili existují prostě entertainmentové hry, kde se učíte cizí slovíčka a ty mají poměrně vysokou úspěšnost a fungují zejména na děti, řekněme, předškolního věku nebo na další školáky. Jo. To je jako kategorie, kde tedy se docela chytly, kde docela uspokojují a, jak říkám, používají se a mají určitý měřitelný efekt. Musíme se dále. Na konci 90. let, nebo v druhé polovině 90. let, se objevil druhý jakoby zcela odlišný model, takzvané virtuální laboratoře. Virtuální laboratoře, to je příklad, vidíte třeba zde, na té obrazovce, to je takzvaný FlyLab, což je v zásadě biologická laboratoře, které zkoumáte a modifikujete DNA mouchy a ostovelky. Všechny ty virtuální laboratoře jsou velmi často vypadají, takže jsou to jednoduché programy, jednoduché simulace udělané ve Flashi, které jsou zaměřené na výuku nebo na zkoumání jednoho konkrétního problému. Velmi často to prostě vypadá skutečně jako model běžné laboratoře, kde máte různé objekty, ty objekty můžete používat, jsou interaktivní, můžete je spolu kombinovat, můžete je používat jeden na druhý a vlastně učíte se tím, že přímo jako replikujete nebo simulujete nějaký reálný experiment. Tyto virtuální laboratoře byly o poznání, řekněme, úspěšnější, stojí na nějakém, řekněme, konstruktivistickém pohledu nebo přístupu ke vzdělání, který stojí na tom, že se vám ukáže nějaký komplexní systém nebo nějaký komplexní jev a zcela volně vám ta hra nebo simulace dá možnost ten jev zkoumat nebo se s tím jen prostě hrát,
zkoumat různé prvky a zejména objevovat, jaké existují třeba vztahy mezi těmi prvky. A vlastně učíte se, je to takové to learning by doing, učíte se tím, že ty věci děláte. Samozřejmě výhody jsou zjevné, ty virtuální laboratoře jsou výrazně levnější, než kdyby se ty experimenty prováděly reálně. V mnoha případech jsou ty experimenty prováděné pomocí virtuálních laboratoří i bezpečnější, nebo můžete simulovat ty věci, které by byly, řekněme, nebezpečné by to vám nebo těm vašim pacientům. Používají se například výhradně v přírodních vědách, zejména v matematice, chemii, biologii a v medicíně. Poměrně značné uplatnění našly ty virtuální laboratoře v medicíně, kdy máte, typicky existují nejrůznější diagnostické simulace, kde podle skutečně jako reálných záznamů třeba srdeční aktivity, nějaký ozev, diagnostikujete reálné nemoci. A ta simulace prostě po vás, nebo vás nějakým způsobem hodnotí na základě, řekněme třeba, úspěšnosti odvozené z reálných případů. Nevýhoda je samozřejmě ta, že nikdy v té simulaci se nemůžete naučit nějaké schopnosti, které jsou, nebo znalosti, které můžou být klíčové v té praxi. Typicky prostě, když si hrajete v této simulaci, tak se dozvíte na abstraktní rovině něco o tom, jak funguje ten systém, jak spolu interagují ty prvky, ale samozřejmě vám to nedá naprosto žádnou znalost o tom, jak by tu pipetu, jak prostě reálně, fyzicky ten experiment provést. Říkám, jsou poměrně úspěšné, nicméně používají se v nějakém hodně úzce vymezeném segmentu. Typicky jedna virtuální laboratoř je určena na výuku jednoho konkrétního problému. A v zásadě na konci 90. let se ten vývoj v té oblasti game designu do určité míry uskrnul. A edutainment byl zejména pro humanitní vědy odepsán jako příliš zjednodušující, s tím, že nenabízí vlastně těm studentům žádnou možnost aktivně prozkoumat ten svět, aktivně zkušeně zasahovat, že vlastně ty hry jsou příliš jednoduché a nudné, repetitivní, virtuální laboratoře byly používány pro přírodní vědy a na určitou dobu to jakoby skončilo. Až se objevila druhá řekněme vlna výzkumu zaměřená na game-based learning, kterou začaly zejména dva badatelé, jednak Simon Egenfeld Nielsen z Dánska a Kurt Squire z Madisonu. Zajímavé, že Kurt Squire působí do dneška na Information Science, znamená, jakoby ten jeden výzkum zešel z řekněme našeho oboru. A oba dva vlastně jeli, byť každý v jiném roce, tak oba dva se pustili do velmi stejného výzkumu. A oni si všimli toho, že v té druhé půli 90. let se objevila, nebo ta technologie umožnila vznik mnoha komerčním hrám, které jsou velmi komplexní. Jsou, řekněme, modelují nějakým způsobem velmi zajímavé světy, velmi často založené na reálných datech, případně na reálných příbězích, pracují s nějakými reáliemi, často jsou i doplněné nějakou zajímavou encyklopedii. Tohle třeba, co vidíte, to je hra Civilization 3, zná to někdo z vás, hrál to někdo? Trojku Civilizaci? Výborně, tak aspoň víte, o čem mluvím. Pro ty, kteří to nehráli, Civilizace je velmi komplexní strategie, která vás staví do nějakého takového jakéhosi spiritus agens určitého národa, dostanete nějaký národ nebo civilizaci, který se staráte, který vedete od roku 4000 před naším letopočtem až do nějaké, řekněme, blízké budoucnosti a spolu s tím prostě procházíte mnoha fázemi vývoje té civilizace. Ta hra poměrně zajímavým způsobem simuluje ekonomii, simuluje mezinárodní obchod, simuluje náboženství, simuluje kulturní procesy, asimilaci, samozřejmě diplomaci a válečnictví. Existují tam zdroje boje, zdroje obchodní cesty. Jakoby ten model světa, který se nabízí, je poměrně komplexní. A když se na to podíváte, jak zjistíte, že tady je interfix té hry, tak vidíte, že ta hra je poměrně složitá. A ta hra jakoby staví na nějaké kultuře simulací, které pochází z 90. let, od toho prvního dílu. A s každým dílem se ta hra prohlubovala a ta simulace se nějakým způsobem zjemňovala. A Kurt Squire a Simon Egenfeld Nielsen si všimli, že tyto komerční hry, které jsou poměrně, říkám, komplexní, konstruují obrovské rozsáhlé světy, tak vlastně všechny jsou postaveny na docela, nebo prakticky ověřitelně jsou postaveny na nějakém dobře navrženém modelu učení. Protože mnoho hráčů, kteří k téře přijdou, tak jsou ochotni strávit mnoho a mnoho hodin jenom tím, že se učí, jak se ta hra vůbec ovládá.
a zejména se učit pravidla té hry. To znamená, abyste v té hře museli uspět, tak musíte pochopit úplně kompletní systém, pochopit, jak ten systém funguje a pak už vítězství. To znamená, jakoby samotný proces hraní té hry je v zásadě proces učení. Spolu s tím se pojí druhá zajímavá věc a to je už okolo téhle hry a okolo mnoha dalších vzniká něco, co Kurt Square nazývá virtuální univerzity. To znamená, jsou to nejrůznější servery, kde si tisíce až desetisíce hráčů si vyměňují informace a sami jakoby vytvářejí nějaký poměrně komplexní formální popis toho světa, kde jakoby zkoumají ty pravidla, popisují nejrůznější strategie, zkoumají jednotlivé prvky. Je to takové vždycky jaké fun community, které vytvářejí mnoha set stránkový nebo tisíce stránkový obsah, který vám umožňuje tu hru třeba lépe, úspěšněji hrát. A vlastně to, co když vytváříte takový popis třeba toho, jak funguje třeba model ekonomie v civilizaci, tak v zásadě svým způsobem provádíte se reálný výzkum. Vy se prostě ponoříte do nějakého virtuálního prostředí, kde pozorujete, jak se chovají nějaké prvky a nějakým experimentem, nějakým nastavováním různých parametrů z toho obstavujete nějaká konkrétní pravidla. Čili velmi často ty hráči objevili pravidla, která třeba ty tvůrci sami těm hráčům neprozradili. To jsou pravidla, která jsou skrytá v tom systému hry a hráči je z té hry sami nějakým výzkumem vytahli. Čili oba dva se rozhodli, že by vyzkoušeli, když se hlavně si všimli, jaká obrovskou motivaci tyto hry vzbuzují u hráčů, když jsou prostě ochotni trávit hodiny, ne měsíce, některých případech i roky, hraním takhle komplexní her. A rozhodli se zkusit, co by to udělalo, kdyby takhle komplexní hru, která je samozřejmě na, o několik úrovní detailně zpracovaná než veškeré ty výukové hry z konce 80. let, co by se stalo, kdyby takovouto hru zapojili do formální výuky, do třídy historie na střední škole. Oba dva udělali stejný experiment, přibližně v podobu jednoho měsíce hráli civilizaci na dvou středních školách. Vždy tam byla nějaká kontrolní skupina, která měla běžnou výuku, pak tam byla experimentální skupina, která hrála tuto simulaci. Byl to podotýkám nějaký exploratorní výzkum, to znamená, byl to typický výzkum třeba v jednom případě na diplomovou práci, v druhém případě na disertaci, nicméně byl to nějaký předběžný výzkum k nějakému dalšímu hlubšímu výzkumu, kde opravdu zajímalo, jaké budou rozdíly s těmi skupinami, co se z toho odnesou. Na konci se to vesměs testovalo pouze focus grupou, nějakými hloubkými dotazníky a případně psaním esejů. Čili v žádném případě neproběhlo nějaké reálné měření třeba transferu faktických znalostí. Nicméně nějaká data z toho jsou. Klíčové asi je, co se ukázalo úplně začátku a co bylo pro oba poměrně překvapující, bylo to, že pro mnoho studentů ta hra vůbec není zábavná. To je jakoby úplně základní prvek, který očekávali, že prostě, když dají do třídy počítačovou hru, tak ta hra inherentně zvýší motivaci těch studentů se o tu problematiku zajímat. Tak to se ukázalo, že pro mnoho studentů jednoduše neplatí. Protože, jak říkám, když se to podíváte, ta hra je pro člověka, který nehraje počítačové hry, který zejména hraje strategie, tak ta hra je poměrně absurdně složitá. Jakoby jenom když mi přijete první hodinu, někdo vám dá tu hru a řekne vám, že se budeme prostě už o Římu, vyhrajete za Římany a zkuste prostě zahrát si první 20 let a pak mi to něco řekněte. Tak valná většina hráčů měla obrovské problémy vůbec jenom zjistit, jak se ta hra ovládá a jak ty prvky fungují. Tady je nějaký zápis z prvního experimentu Kurta Squirea. Vidíte, že se tam ukázalo několik problémů, zejména samozřejmě, když to asi je v reálném prostředí, tak mnoho učitelů prostě, ačkoliv očekávalo, že tomu budou věnovat nějaký čas, tak oni prostě neměli nebo tomu nevěnovali, protože prostě jsou v běhu a samozřejmě řeší úplně jiné věci. Čili ukázalo se těsně před tím experimentem, nikdo z nich hru nehrál. Všem to přišlo složité. Klíčové je, tam je obrovský rozdíl, to se ukazuje i v těch našich experimentech, obrovský rozdíl mezi tou generací učitelů, typicky zejména 2004, prostě většina učitelů společenských věd nebo humanities nepochází z generace hráčů počítačových her. To znamená, jsou prostě lidé, kteří ani ve svém volném čase hry nehrají a hry neznají samozřejmě. A čili ty hry přišly naprosto složité a byl to plně interface naprosto neznámý. Dále pak se ukázalo samozřejmě, to je plně zásadní, jsou technické problémy. Prostě pokud vezmete hru, která počítá s tím, že máte doma nějaký vyladěný, nastavený počítač, ty je herní. Pokud vezmete komerční hru, která má poměrně vysoké hardwareové nároky a vezmete ji do školního prostředí, které typicky má horší počítače, ne tak dobré grafické karty, je tam nějaký správce sítě, že jo? Ten učitel historie typicky nemá třeba ty hesla přístupová, nemá ty znalosti. Čili ukázalo se, že velký problém byl vůbec nainstalovat tu hru v těch třídách. A mnoho těch experimentálních skupin ztratilo jednu nebo dokonce dvě hodiny tím, že se vůbec snažili tu hru rozběhnout v tom školním prostředí. A to je jako reál, to se opakuje v mnoha experimentech. Prostě pokud za tu hru
a přestojí do školy, tak je iluzorní počítat, že na každém tom počítači bude prostě fungovat, tam se objeví spousta problémů. A pak, jak říkám, se ukázala ta třetí věc, a to je to, že počítačové hry prostě baví hráče počítačových her. A je iluzorní předpokládat, že prostě jenom protože těch hráčů je mnoho milionů, tak celá ta středoevropská populace jsou prostě hráči, oni samozřejmě nejsou. A je tam spousta lidí, kteří hry nehrají a ani jako nemají důvod hrát, protože to prostě nebaví. A tito nehráči s toho samozřejmě problémy velmi často ani jako nechápali, proč by měli hrát tu čečovou hru, když se tím normálně dozvědět něco o Římu. A jak říkám, někteří jsme usnuli, někteří se povídali, někteří odešli. Přibližně po 3 až 4 hodinách asi 4 studenti z té experimentální skupiny, z nějakých 16 studentů, požádali učitele, jestli by mohl přeřadit do té běžné výukové, že prostě chtějí se normálně učit a nechtějí hrát hru. Nicméně nějakých 12 studentů v té skupině zůstalo a ukázalo se, po tom, co prošel celý ten měsíc a proběhly ty rozhovory a ty eseje, tak se ukázalo, že ty hry mají z hlediska teda subjektivní výpovědi těch studentů, těch subjektů, tak mají docela zajímavý efekt. Zaprvé ty eseje šly podle všech těch učitelů, kteří hodnotili, šly více k jádru věci. A ty studenti získali jakoby hlubší vhled do toho, jak spolu nejrůznější prostě historické procesy souvisí. Měli jako nějaký třeba lepší, dokázali lépe popsat nějaké komplikované socioekonomické procesy a dokázali lépe, jakoby, lépe prostě mluvit o tom, co ovlivňuje co na čem závislé. Ti, kteří hráli a které ta hra bavila, tak se ukázalo, že výrazně více než ta kontrolní skupina se samovzdělávali. To znamená, velmi často oni sami se buď to bavili s rodiči, se spolužáky, nebo se třeba šli do knihovny půjčit něco o té době, nebo o té civilizaci, kterou si vybrali. Znamená, pokud si prostě vybrali, že chtějí hrát já jim za Řeky nebo za Peršany, tak potom sami ve svém volném čase studovali dále třeba ty své oblíbené postavy, nebo studovali něco o té architektuře, nebo něco o těch bitvách, které v té hře jakoby replikovali. A pak se ukázalo to asi nejzásadnější. Pokud ty rozhovory a ty eseje proběhly znova po 3 měsících, tak ta herní skupina, ta experimentální, měla výrazně vyšší retenci. To znamená, jakoby, je tam díky tomu zážitku z té hry a díky tomu, že sami prošli a sami jakoby zahráli ten proces, tak si prostě ty věci pamatovali po delší dobu. Čili ten experiment skončil teda tím, že jak Kurt Speyer, tak Simon Eggenfeld úspěšně obhájili své disertace. A Simon Eggenfeld Nielsen, místo toho, aby zůstal v akademii, tak z Kurenské univerzity odešel, založil si vlastní firmu, která se jmenuje Serious Games, a vrhl se na vývoj výukových počítačových her. Podíváme se na jeho první produkt. A teda vlastně možná mohl, je tady internet, že mohu pustit video? Tak to zkusíme. Není to připravené, tak doufám, že to bude fungovat, ale... Na YouTube je docela dobrý trailer k této hře, který vám řekne asi více, než kdybych to jenom představoval.
Takže jak jste slyšeli, ta hra je o izraelsko-palestinském konfliktu, či o současných dějinách. Co je úplně klíčové z hlediska designu? Ta hra je velmi jednoduchá. Ten interface je přizpůsoben lidem, kteří nikdy nehrají hry. V zásadě jediné, co v té hře děláte, v té hře hrajete novináře, vyberete si, jste novinář nebo novinářka, vyberete si, pro které noviny chcete psát, jestli pro izraelské, palestinské, americké, nějaké evropské, světové. A jediné, co děláte v té hře, že se pohybujete po městě nebo po tom místě, kde se stala nějaká událost a mluvíte s lidmi. To je všechno. Jakoby ta hra neobsahuje žádné jiné procedurální prvky, než to, že se prostě pohybujete a mluvíte. Čili ovládá se úplně jednoduše klikáním, je to intuitivní, můžete prostě přijít a během minuty pochopíte, jak ta hra funguje a můžete ji hrát, jo. Což je zcela zásadní. Ta hra je technologicky velmi jednoduchá, jak jste viděli, vznikla v době, kdy vznikla, tak samozřejmě tak, jak vypadala, tak vypadaly hry, já nevím, třeba 3, možná až 5 let předtím, než ta hra šla na trhu. Což samozřejmě je zájemná otázka budžetu, protože ty výukladky prostě nikdy nemají takový rozpočet jako komerční tituly. Zároveň to byl do určité míry záměr. Ta hra prostě v době, kdy vyšla, tak fungovala na nějakých 90% grafických karet, které byly v té dispozici, což je třeba pro střední školy poměrně klíčové i do dneška. Jo, tam jako nikdy nemůžete čekat, že to vybavení, ani potom není důvod, aby to vybavení bylo na úrovni prostě herních počítačů. Ta hra je celá postavená samozřejmě na tom konstruktivském paradigmatu, který Simon Edenfeld se nějakým způsobem propaguje nebo ze kterého vychází. Ta hra vypadá tak, že je pro mě plně velmi zajímavá, on si vybral si velmi jakoby, řekněme, horké téma, a to je izraelsko-palestinský konflikt a způsob, jakým je reprezentován v médiích. Čili on se vlastně snaží těm studentům poskytnout nějaký hlubší vhled do toho konfliktu skrze osobní svědectví. Oni se sbírali přibližně nějakých 400-450 osobních svědectví, jak od Izraelců, jako od Palestinců, kteří nějakým způsobem mapují celou tu prostě, nebo poměrně širokou škálu obou těch společností. To znamená, tam najdete jakoby jak nějaké jako umírněné, tak poměrně zásadně jako radikály na obou stranách, kteří se s námi nějakým způsobem baví. Ty vzpomínky těch lidí jsou založeny na reálných výpovědích. To znamená, oni jako skutečně zdokumentovali v Izraeli a v Palestině reálné výpovědi, pak je samozřejmě lehce upravili a převedli do nějakých fiktivních charakterů. Ale každý ten jeden fiktivní charakter, který potkáte v té hře, tak je založen na reálné postavě. A jediné, jak říkám, co vy děláte, je, že prostě stala se nějaká událost, jak to je nějaký útok, jak to je nějaký sražený útok, jak to je nějaké zbouření domů, a vy jste vyslána do toho daného místa, abyste to napsali reportáž. A způsob, jakým se ptáte těch lidí, tak zásadně mění to, jak vám ti lidé věří a co vám řeknou. Prostě pokud se od začátku při psaní toho článku profilujete jako třeba pro palestinský nebo jako pro izraelský novinář, tak dostáváte poměrně jiné odpovědi, nebo ti lidé vám něco zamlučí nebo něco neříkají na obou stranách. A na konci směřila samozřejmě jiné zdroje, čili ty články, které vy napíšete, tak mohou po toho, jako vy si vyberete cestu, za kým půjdete, máte nějaký omezený čas, máte prostě možnost vyspovídat jenom nějaký počet lidí, a samozřejmě tím, že se prostě už s někým bavíte, už třeba tím, že přijedete někam na izraelském džípu, tak samozřejmě vám to zavře dveře nějakým výpovědím a naopak. Čili jakoby tím způsobem, jakým hrajete tu hru, tak zásadně tím vaším rozhodnutím ovlivňujete, jaké informace dostanete, a pak na konci tvoříte podobu toho článku. Čili ta hra nejakoby poskytuje nějaký hlubší, no, má za úkol poskytovat nějaký hlubší vhled do toho konfliktu, založený na osobní zkušenosti a na samozřejmě ryze subjektivní zkušenosti. To je jakoby základ té hry, že vám prostě poskytuje subjektivní povědi, které jsou v mnoha případech protichůdné. Tak zároveň ta hra poskytuje velmi zajímavý jakoby komentář a jakoby nutí vás prostě zamyslet se nad tím, jakým způsobem jsou konstruovány třeba zprávy v médiích a jakým způsobem vznikají autentické výpovědi účastníků. Samozřejmě to spolupracovali novináři, spolupracovali odborníci z praxe. Od začátku ta hra byla pod poměrně ostrou kritikou, jak ze strany palestinců a Izraelců, ale Simon Edenfeld, samozřejmě herní designer, samozřejmě není to orientalista nebo není to odborník na Blízký východ. On tvrdil, že se snažil prostě vyspovídat experty ve svém okolí a každého se vždycky zeptal, jakože je vlastně jediná cesta, jak se snažil zajistit nějakou řekněme, intersubjektivitu, pokud ne objektivitu, tak spočíval v tom, že se každého experta zeptal na dané téma, s kým, kdo publikuje nebo kdo odborník na dané téma nejvíce nesouhlasí, a zatím šel potom také. A on se snažil do té hry těch materiálů průvodných dát vždycky oba dva ty názory. Proběhlo nějaké šetření toho, jak ta hra, samozřejmě proběhl nějaký klasický experiment, byla tam herní skupina, byla tam kontrolní skupina, která měla ten selekci.
zásadě poprvé v tom prvním šetření se jich ptal, jak se jim vůbec ta aktivita líbila, tady, nebo jak se cítili zaujati, nebo jak se cítili ponořeni do té dané aktivity. Tady vidíte, že ta herní skupina vypadá poměrně signifikantně lépe, než ta skupina s přednáškou. A poté jim položil otázku, co myslí, že se naučili v průběhu této experimentální hodiny s tou hrou, pokud to srovnají s normální běžnou přednáškou. A tady vidíte, že jak skoro 60% účastníků toho kurzu Simonovi řeklo, že si myslí, že se naučili více než běžné přednášky. A tohle jsou dodnes v zásadě, jakože ty data vyzněly velmi pozitivně, já jsem byl na konferenci v Atenách, kde Simon tu svůj ukazoval. Zase tohle jakoby experiment, který byl někde opublikován, já jsem z toho vzal samozřejmě jenom jakoby nějaký výřez. Nicméně to jsou data, která velmi často uvidíte. Pokud prostě se bavíte na konferenci o výukových hrách, tak tam velmi často se ukazují podobné tabulky a velmi často tam prostě jsou podobně pozitivní výsledky. A když se na to podíváte, tak když se tam do pléna, jak je s tím jako zásadní problém této tabulky, nebo zásadní problém toho výzkumu? Co tam vidíte, je tam něco, co na první pohled vám přijde, že je důležité, nebo že ne, je jakoby, že prostě něco, co by se mělo dál dořešit? Jo, kolik lidí, těch lidí bylo, to jsem mluvám, protože tam není počet lidí, to je moje chyba, já jsem to vystřihl, byly 60, 31 skupiny, 32. Takhle, já jsem z toho ořezal spoustu dát, jo, samozřejmě, já to ukazuju jenom nějaký výsledek. Ten experiment byl samozřejmě formálně proveden, bylo 30, měl přesný čas a věnovali, stejný čas jako věnovali té hře, věnovali běžné přednášce, takže všechny jako věci byly dodržené. Jo, to, jakoby, to není chyba Simona, to je moje chyba, že jsem prostě to sekal z té prezentace. Něco jiného, něco jakoby zásadního. Napadá vás něco, že takhle... Myslím, že se tam jako vůbec neřeší, kolik se normálně naučí. To je dobré, jenom je klíčové, že se vůbec neřeší. Tam se vůbec neřeší, kolik se normálně naučí, ale tam se jakoby neřeší nic jiného, než ten subjektivní dojem. Jo. Co je to probíhalo, jak říkám, nějakým dotazníkem, bylo to nějaký řízený interview. Nikdo to prostě reálně neměřil, co se naučí. Nikdo reálně neměřil ten rozdíl. Jediná data, která máme, tak jsou data, co se ti studenti myslí, že se naučili. Pak máme další data, která dělá rozhovor s učiteli, co si myslí učitelé, že se naučili. A samozřejmě, jak říkali, že v té experimentální skupině se po nich naučili více, by už nebyly tak jako pozitivní. Samozřejmě, ty data jsou klíčová. Jo? Samozřejmě, pokud vám ti studenti říkají, že podle nich se naučili více, pokud vám učitelé říkají, že podle nich se ti studenti naučili více, tak jsou důležitá data, se kterými se dá dále pracovat. Ale jako rozhodně jsou subjektivní a nejsou žádná tvrdá data, na kterých můžete dále stavět. Těch studií, které mají nějaká tvrdá data, je poměrně málo. Hned se k tomu dostanu, několik z nich bylo na světě, dneska už existují nějaké review, to znamená, může se prostě podívat za třeba poslední 10 let na review všech jakoby, studií, které se týkají výukových simulací a her, jaké mají výsledky, které jsou poměrně zajímavé. Vlastně ukazují, že ty reálné výsledky nám nějaká data dávají, která vyznívají pozitivně, že v těch simulacích se učíte něco více, něco hůře než v běžné výuce a vypadá to, že je to na případě měřitelné. Ale těch dat je zoufale málo. A ty data rozhodně nevypadají takto signifikantně, ve smyslu 60% se naučí více. Problém je samozřejmě s tím, že ty experimenty je velmi drahé a obtížné provádět. Prostě pokud chcete udělat experiment tohoto typu, tak byste potřebovali, já nevím, třeba řekněme 200-300 studentů, potřebovali byste prostě několik škol, potřebovali byste, aby vám dali ty studenty na celý den nebo na celý měsíc. Stojí to spoustu jakoby, času a peněz a vstupuje tam spousta faktorů. Jo? Osoba toho učitele, ta třída, to je prostě, jestli předtím mají písemku, potom mají písemku z matematiky, nebo jestli prostě, já nevím, zrovna včera byli na plavání a jsou unaveni. Jakoby, my jsme několik experimentů proběhli. A je velmi těžké získat ty data tak, aby byly relevantní. Hrozně často se vám prostě stane, že ten experiment proběhne a ty data nejsou použitelná statisticky. Prostě protože tam vstupuje těch faktorů spousta. Díky tomu taky těch studií neprobíhá tolik, protože potom prostě dostanete grant, že uděláte obrovskou studii a potom řeknete, že vlastně nemáte moc co ukázat. Nicméně několik studií proběhlo, či já se dostanu do dalšího levelu. Toto, co tady vidíte, to je Lemur Emil. To je Lemur Emil, kterého vyrobili kolegové na matematicko-fyzikální fakultě. Je to hra nebo simulace, která se jmenuje Odbyspictus Bestialis, neboli trenér zvířat. A je to simulace, která je zaměřená pro hodiny biologie, nebo je učená pro hodiny biologie, pro výuku učení zvířat, nebo
učí studenty způsob, jakým se zvířata učí, jakým funguje paměť a jakým funguje třeba operantní podmiňování, jakým prostě funguje obecně učení skrz pozitivní odměňování, etc. etc. Ta simulace vypadá tak, že je několik virtuálních zvířat, je tam lemur, papoušek a pes. Každé to zvíře vypadá takto. Z tohle je to samozřejmě ve Flashi, bylo to docela levné. Nicméně každé to zvíře je řízeno poměrně komplexní umělou inteligencí, která simuluje proces učení tak, jak probíhá to daného zvířete. Pracují na tom experti z biologie a pracuje na tom skutečný trenér zvířat, který se zabývá výcvikem zvířat v zoo. A vy v té hře máte za úkol naučit třeba toho lemura, naučit ty samé operace, které se reálně v zoo prostě lemuři učí, a když vždycky tam přijde nový lemur, tak on je prostě učí sérii nejrůznějších jakoby pokynů a sérii prostě operací, které ten lemur má provést. Typicky třeba ta zásadně, aby na daný pokyn ten lemur si sám vlezl do krabice a zase zatáhl provázek, tu krabici zavře. Ono to vypadá absurdně, ale zase jako reálně ty lemuři učí. Když potom potřebujete třeba převést nějaké vyšetření nebo uklidit klec, tak je samozřejmě vždycky výhodné, pokud on sám dobrovolně někam vleze a zavře se a vy ho jenom odnesete, než aby se ho po té kleci honili. Jo. A to samozřejmě hrozně nějaké zranění toho zvířete, etc. Lemuři se normálně v pražské zoo prostě učí, poměrně jako složitě se učí, aby na daný pokyn vlezli do krabice, zatáhli provázek a zavřeli se. Pokusete to na YouTube, už vám ukázat video, jak se chvíli lemur učí a jak vleze do krabice. Nicméně to nechám na vaši iniciativu, zkuste lemur krabice. Je to už tak na robotomie.cz. V této hře se ten lemur chová v zásadě stejně jako ten skutečný lemur. Učí se podobně, jak samozřejmě je to simulace, je to samozřejmě nějaké zjednodušení fungujícího systému. Učí se tak, jak si myslíme my, že probíhá skutečně ten proces učení. Nicméně je to samozřejmě zrychlené. Prostě je to samozřejmě zrychlené v tom smyslu, že tohle lemur prostě neučíte hodiny a týdny, ale ten lemur se dá, je možné, že to jakoby nastavit tu nejjednodušší úroveň, tak toho lemura to můžete naučit během třeba 15-20 minut, což samozřejmě ve skutečnosti se vám nepovede, ale kdybychom to udělali úplně reálné, tak ti studenti by nám to 3 týdny nevydrželi u toho lemura. Tak s tímto lemurem proběhl experiment, který zase probíhal pod patronací kolegů z Matfizu. Ten experiment byl velmi formální, snažil se dodržet všechny ty vstupy, čili probíhal ve škole, přišel se prostě do školy, kde se daná třída hodně biologie rozdělila na dvě skupiny. Byl tam nějaký krátký úvod, kde se jim řekl, o co vůbec bude. Pak byla nějaká 40-minutová přednáška, která byla pro dvě skupiny stejná, a která prostě vysvětlovala, jakým způsobem funguje to operantní podmiňování, jakým způsobem se učí zvířata, jakým způsobem se prostě ty zvířata trénují, proč se trénují, etc. A potom byly ty skupiny rozdělené na dvě skupiny. Pouze na 20 minut, kdy jedna v těch 20 minutách se snažila s tou hrou, měla za úkol naučit toho lemura, nebo naučit třeba toho psa dávat pas, nebo naučit toho lemura lézt do té krabice. Druhá skupina měla ve stejném čase lekci, ve které proběhly to samé, ve které proběhly tu samou látku. A nikoli tím, že by ji zkoušeli, ale tím, že jim prostě ten skutečný trenér zvířat vysvětloval, jak on dělá tu danou operaci, jak prostě on třeba učí toho psa, nebo jak on učí toho lemura. Poté byl nějaký krátký debriefing, kde se o tom mluvil, co se naučili, etc. etc. Pak probíhaly, hned poté probíhaly posttesty a poté probíhaly detenční testy po jednom měsíci, které zase testovaly, co všechno se naučili. Bylo tam několik hypotéz. Na základě předchozích experimentů a na základě předchozích výsledků se očekávalo, že hry pravděpodobně nebudou nějak výrazně lepší v nějakém běžném učení se faktických znalostí. Že prostě pro výuku faktických znalostí se simulace hry zase nehodí. Nebo jakoby neočekávali jsme od nich žádný zásadní výsledek. Nicméně kolegové očekávali, že ty hry mohou být úspěšné za a v budování něčeho, čemu se říká mentální modely. To znamená v tom, že si třeba studenti dokáží lépe představit, jak určitý proces probíhá a dokáží si lépe představit, jak by třeba danou operaci dělali a že dokáží lépe popsat nějaké jakoby systémové otázky, nějaké otázky, které skutečně spočívají v tom, že víte, jak nějaká věc funguje a umíte si představit nějaký proces, který vám byl buď to popsán, nebo který jste sami zkoušeli. A pak tam samozřejmě byla hypotéza, že u té skupiny, která prošla hrou, bude vyšší retence. V tom testu, já se opět to zjednodušuji, v tom testu byly dvě skupiny otázek, jedna byla na klasické, řekněme, faktické znalosti typu, co je to Skinnerův box, co je to vyhlasínání, etc., etc. Druhá byla tak, které říkáme právě ty otázky, řekněme, systémové, nebo které souvisí s nějakým tím vytvářením si mentálních modelů. Typicky popsat, co je to učení zachycením, nebo představit, že máte psa učit podávat pac, jakým způsobem byste to přesně jakoby krok za krokem dělali. A já říkám, vždycky ty věci zazněly v té výuce,
Ta druhá skupina je ale zkoušela sama v té simulaci. Jak to vypadlo? Tady vidíte nějaké jednoduché statické znázornění. Pokud vás zajímají detaily, tak vás ukážu článek, který kolegové publikovali, vyšel v impaktovaném žurnálu i v angličtině ke stažení na webu. V zásadě se týče těch faktických znalostí, tak ta klasická skupina, ta skupina, která měla běžnou přednášku, byla o něco lepší než ta skupina herní, ale nějak výrazně. Zatímco, co se týká těch, řekněme, těch systémových nebo těch procedurálních znalostí těch mentálních modelů, tak ta herní skupina byla o něco lepší než ta skupina tradiční. Co je pro nás úplně nejzajímavější, tak je samozřejmě ten test po měsíci, kdy se ukazuje, že zejména v těch procedurálních nebo v těch, řekněme, mentálních modelech, nebo to, čemu, co se blíží tomu pojetí mentálních modelů, byla ta herní skupina poměrně výrazně, nebo řekněme signifikantně, lepší než ta skupina tradiční. Nicméně, či nějaké výsledky nám to dávalo, nicméně v žádném případě ty výsledky nevypadají typu 60%. V žádném případě tam nedochází k rozdílu typu 60% a dokonce se ukazuje, že prostě pro naučení se nějakých jako jednoznačných faktických znalostí typu prostě co je to a to, odpověď otázka, je ta klasická frontální výuka o něco úspěšnější než simulace hry, což nějakým způsobem elementárně asi dává smysl. Čili to byl jeden takový problém experiment a s kolegy z Mafidu jsme si říkali, zase jakoby ten pes nebo ten lemur do určité míry odpovídá tomu konceptu těch virtuálních laboratoří. Máte prostě nějaký systém, který se nějak chová, vy s ním interagujete a tím se učíte. Snažili jsme se vyzkoušet, jestli by bylo možné daný model použít pro humanitní vědy. To znamená, jestli bylo možné udělat nějakou komplexní simulaci, která by se dala použít třeba v sociologii nebo v nějakých základech společenských věd. A zkusili jsme poměrně velký projekt, nevím, jestli jste o někdo slyšel, znáte Evropa 2045, že to někdo z vás? Jo? Jo? Výborně, tak věděla, že už jakoby, aspoň to není úplně neznámé. To je poměrně velká simulace, která byla poprvé spuštěna v roce 2007-2008, od té doby stále vylepšujeme a probíhá na tom série experimentů. Je to výuková hra určená pro střední školy, která velmi ještě zjednoduší, tak je to v zásadě strategická hra pro 8 až 24 hráčů, kdy každý ten student zastupuje jen stát, který spravuje, určuje tam výši daní, určuje tam nejrůznější jakoby, parametry v té vládě. Ten student jakoby, zastupuje roli vlády prezidenta a do určité míry parlamentu. Je tam nějaký poměrně komplexní socioekonomický model, ale co je úplně jako zásadní na té simulaci je to, že v té simulaci jsou hráči sdružení do týmu a každý ten tým má určitý projekt, nebo něco, čemu říkáme projekt. A ten projekt v zásadě určuje to přesto jakou vizi, jak by měla Evropská unie vypadat v nějaké dohledné budoucnosti. A ty projekty záměrně mapují, řekněme, všechny legitimní směry, které se v té evropské politice dnes objevují. To znamená, je tam projekt, kterému říká méně Evropy, a to je takový ten projekt, který má vlastně za cíl tu evropskou integraci zastavit, případně vrátit zpátky na tu úroveň ekonomické spolupráce národních států. Naopak je tam projekt více Evropy, který má za cíl v zásadě z té Evropské unie udělat federaci. Je tam samozřejmě projekt Zelená Evropa, konzervativní Evropa, sociální Evropa. Je tam samozřejmě nějaký projekt Otevřená Evropa, který je vstřícný vůči multikulturalismu a migraci. Je tam naopak projekt Pevnost Evropa, který se té imigraci brání. Ty studenti si mohou vybrat prostě projekt, který nějakým způsobem buď rezonuje s jejich vlastním názorem, nebo si ho prostě vyzkoušet. Tím prostě vyzkoušet zahrát si nějakou roli, nemusí s ním úplně samozřejmě souhlasit. A ve spolupráci s tím svými kolegy mění jednotlivé politiky Evropské unie. Když ta simulace začíná, tak to, co tady vidíte, to jsou euroúředníci, to je vlastně zásadně, asi by to nejspíše byla Evropská rada. Tady prostě vidíte nejrůznější úředníky, v každém tom kotci, každý kotec má na starosti jakoby jenom politiku, je tady stůl, kde jsou takové lístečky, a každý lísteček vlastně znamená jednu politiku Evropské unie, která buď to je v platnosti, nebo není v platnosti. To si můžeme představit jako vlastně kostičky lega, kdy ta Evropská unie z těch kostiček lega nějakým způsobem postavená. A pak máte vedle krabici, kde jsou volné kostičky, které nejsou v té stavě použity. Na začátku z té simulace nebo na začátku té partie ta hra velmi přesně odpovídá tomu, jak vypadá v současnosti stavba Evropské unie. A ti studenti mají možnost během nějakých 10 kol tu Evropskou unii kompletně rozebrat, to znamená zrušit skoro všecko, co nechtějí, a naopak postavit ji znovu. A je jistá na nich, jak velká bude, jaké bude mít zaměření. A ta hra je postavená tak, že ty projekty jdou záměrně proti sobě. To znamená, v každé té partii je nějaká parita.
A to, jestli něco projde nebo neprojde, každý studentský navrhne, že třeba chce zrušit politiku sousedství, znamená, že nechce prostě, aby z evropského rozpočtu šly peníze na ty regiony sousedící bezprostřední z EU. Pokud se mu to povede, to znamená, musí přesvědčit ostatní, musí argumentovat, musí si nastudovat, co ta politika sousedství je, proč ji chce zrušit, proč pro ty ostatní je výhodné ji zrušit, kolik to vlastně stojí, etc., etc. Ve třídě to těm ostatním prezentuje a pak se v té simulaci normálně běžně hlasuje. Pokud prostě to hlasování dopadne, tak ta politika bude zrušena. To samozřejmě zpětně ovlivní ten sociálně-ekonomický model a zároveň ten tým, který ji zrušil, tak dostane nějaké body. Na konci vyhraje ten tým, kterému se vlastně podaří tu stavbu té Evropské unie nahnout nejblíže tomu svému směru. Čili za tu dobu, co to běží ten projekt, tak to hrálo nějakých 3 500 středoškoláků. Máme tam nejrůznější výsledky. Jako ta Evropská unie se posouvala opravdu s různými směry, v každé partii zcela jinak. A pokud vás to zajímá, tak máte možnost, když se podíváte na stránku Europa2045.cz, běžně tedy to přístupné středoškolákům, teď zkoušíme nějaký experiment, chceme vidět, jestli je možné, aby tu simulaci hrál vlastně skupina, která se vůbec nezná a hraje jenom po internetu, čili pokud máte chuť, tak prostě napište náš Facebook nebo napište na mail administrátora, že byste to chtěli zkoušet a my vás zapojíme do nějaké partie, teď se právě tvoří. Případně v sobotu ráno bude workshop o této hře, kde bude možnost zahrát dokonce s nějakými zahraničními partnery na konferenci Cyberspace, která probíhá na právnické fakultě Masaryk univerzity. My jsme samozřejmě hnedka z začátku proběhlo několik experimentů, kdy jsme zpočátku vůbec jenom zkoušeli, jestli ta simulace se studentům líbí a jestli jakoby nějakým způsobem mají subjektivně pocit, že k něčemu studenti a učitelé. To byl experiment, kterého se účastnilo asi 200 studentů, 210 přesně. Probíhal velmi podobně, to bylo jako základní jednoduchý experiment. Když jsme si tady, jestli jim ta hra líbí, tak nějakých 60-70% řekl, že ano, což jakoby jsme očekávali. Ta hra je zároveň jako je velmi jednoduchá, je postavená, takže se dá hrát, je tam ten pek vyjednávání, je to nějaká mafie, čili ukázalo se, že to je poměrně baví. Když jsme se jich ptali, jaký si myslí, že má ta hra význam přírůse, jak vidíte, že poměrně výrazná část řekla, že nějaký má, ať už velký nebo střední. Pokud jsme se jich ptali, jestli oni subjektivně myslí, že se při hře něco naučili, tak valná většina řekla, že buď to ano, nebo spíše ano. A pro nás bylo to asi nejzásadnější, jsme se jich ptali, odkud si myslí, že se naučili nejvíce informací. A tam bylo docela zajímavé překvapení, kdy se ukázalo, že plných, takže jakoby 30% se nám ta hra doprovází nějakou velkou encyklopedii, kde samozřejmě pokud se v té hře objeví naprosto jakýkoliv pojem, třeba politika sousedství, tak samozřejmě student má nějaké poměrně dobře zpracované encyklopedické heslo s dalšími odkazy ven na volný web. Tak samozřejmě to je poměrně očekávatelné, že z té encyklopedie se něco dozví, tak tomu byla určená. Pro nás bylo asi nejzajímavější tohle, kde nám vlastně skoro 40% studentů řeklo, že se nejvíce naučilo z toho vyjednávání a z těch zákulisních jednání a z té argumentace s ostatními. Naopak, co je pro nás velmi zajímavé, v té jakoby ekonomické rovině, to znamená v té vlastní simulaci, tam měli pocit, že se něco naučilo vlastně z té procedurální stránky, že se něco naučilo 6%, to znamená, jakoby ukazuje se, že podle mínění studentů je zcela zásadní ta rovina diplomacie, vlastně ta rovina vyjednávání, která probíhá sama ve třídě a která samozřejmě závislá na té simulaci, ale dovolí si představit, že by podobná simulace běžela i bez počítače. Teď v současné době probíhá velký kontrolní experiment na středních školách, který má za cíl postupit dál a který má za cíl získat nějaká tvrdá data. Ten experiment, bohužel, data nám dá jenom částečná, ten experiment skončí v červnu 2013, čili jestli čekáte, že vám tady ukážu ty pěkné tabulky, tak bohužel neukážu až v červnu 2013, nicméně něco už z toho, nějaké data z toho máme. V zásadě to vypadá tak, že máme dvě skupiny, jako experimentální a kontrolní. Klíčové je, že předtím, než vůbec tu simulaci s ním spustíme, tak všem těm studentům se jmenuje pretest, to znamená, snímáme jim přesně to, jaké jsou vstupní znalosti o Evropské unii a vlastně o těch tématech, o mezinárodní politice, etc. O těch tématech, která ta hra učí. Poté rozdělíme tak, aby ty skupiny byly, aby ta experimentální a ta kontrolní skupina byly paritní. To znamená, aby pokud možno jakoby ty studenti byli v těch tématech stejně dobří, to znamená, aby skupiny byly stejně silné. Jedna skupina probíhá to formou semináře. Ty studenty se bereme k nám, to je asi úplně klíčové. Bereme si vždycky jednu třídu a bereme si ji na celý den k nám, buď to na Matfis nebo na FFUK nebo na nějaký jiný prostor. Aby to je docela důležité, aby nebyly ve škole, aby tam nebyly přestávky, etc., aby prostě nehrozilo, že potom je písemka z matematiky, že je to vždycky celý den.
jedna ta, všichni dostanou nějakou úvodní přednášku a poté jedna ta skupina hraje tu Evropu a druhá skupina má klasickou výuku, která probírá zase stejná témata, jako se probíhá v té simulaci. Klíčové je, že obě ty skupiny pracují s úplně stejnými texty, to znamená, ta jedna skupina pracuje s těmi texty z encyklopedie a učí se je proto, aby uspěla v té hře. Ta druhá skupina pracuje se stejnými texty a učí se prostě, protože dostala v té hodně normálně zadané jako věc, kterou smí přečíst a to je potom i referál. To znamená, ta jedna skupina dělá referáty proto, aby přesvědčila své kolegy, aby vyhrála v té hře. Druhá skupina dělá úplně stejně dlouhé referáty, na které stejná časová rotace, jsou tu vlastně stejné instrukce až na to, že k tomu chybí ta hra. Je tam nějaké rozhodování, na konci jim bereme nějaký post-test a poté přibližně za měsíc si je pozveme znovu a bereme nějaký retention test. Jak říkám, data zatím z toho nemáme, ten experiment probíhá na ostro, byla nějaká pilotní fáze minulý rok, teď běží ten experiment na ostro poprvé tento podzim, druhá fáze bude probíhat na jaře a ty data budou vyhodnoceny všechny komplexně až v červnu. Počítáme s tím, že nějaký třeba 300 až 400 subjektů. Nicméně, co proběhlo jakoby teď, co ukázat můžu, to jsou výsledky nějakých focus group, které, jak říkám, jsou zase jenom subjektivní a ty studenti nám říkají, co si myslí, že se naučili, co si myslí, že jim to dává. Já je ukážu, byť samozřejmě nemají z hlediska toho experimentu tyto výpovědi nemají význam jako z těch tvrdých dat. No, prostě musí jít spárované s těmi reálnými tvrdými daty. Nicméně je to zajímavé ukázat, protože tam se rysují nějaké věci, které nám z toho vypadávají. Samozřejmě bude velmi zajímavé, jestli budou nějaké tady ty hladiny, které tam vidíme, jestli budou potvrzeny na úrovni těch tvrdých dat nebo ne. Jako obojí je samozřejmě otevřené. Ukazuje se z těch subjektivních výpovědí zatím to, že velmi zásadní věc pro ně je ta, že hrají nějakou sociální roli, až tam probíhá nějaký diskuzní model. Znamená, že ta hra je prostě, že to není čistě hra na počítači, ale že tam oni zastupují nějakou roli, klíčové pro ně, že tu roli si mohou vybrat. Klíčové prostě je, že oni si mohou sami zvolit, jaký projekt budou hrát. Dělali jsme experimenty, kdy jsme třeba ty projekty natvrdo přidělili a ta motivace hrát byla výrazně nižší. Jo, a zase to jsou výsledky, které potvrzuje několik dalších studií. Prostě pokud máte výukovou hru, kde je v součástí nějaký roleplaying, je v součástí představování nějaké role, tak je poměrně klíčové, aby ty studenti byli sami ti, kdo si mohou zvolit tu svoji roli, aby jim nebyla přidělena. Čili vypadá to, že je baví nebo jak způsobem mají pocit, že je pro ně zajímavé učit se ty data pro to, aby mohli argumentovat a přesvědčit své kolegy. Ukazuje se, že zcela klíčový je prvek soutěže v té hře, to znamená, že tam je nějaká kompetice. A to jak pozitivním, tak negativním způsobem. A to je docela zajímavé, jo. Prostě jednoduše to zjednoduším. To, že prostě ta výuka probíhá formou soutěže a hrajete o něco, tak může mít pro vás samozřejmě pozitivní efekt, že vás to více motivuje. A zároveň samozřejmě to může demotivující. Typicky pro studenty, kteří prostě neradi soutěží. No, typicky máme studenty, kteří pokud prostě neradi vystupujete na veřejnosti a ta hra vás prostě nutí někde stát a prezentovat nějaký názor, tak vás samozřejmě jako ta výuka nebaví. Tak jakoby ukazuje se prostě, že ne, pro každého je to vhodné a zase bude zajímavé spárovat jakoby nějaké ty osobnostní dotazníky s tím, jak se třeba dozvědět v té hře, jak se s toho naučili. Takže klasicky vidíte, že je bavilo prostě hrát, pokud se jim dařilo. Klíčové tady to, že jo, to je co asi vás stěží někdy, když se mi dařilo, že mi stoupalo, ty finance, jak jenom bavilo, když prostě se mi nedařilo, tak vás se nebavilo. A pak poměrně tady odpověď, zejména od studentů mužského pohledu, zazněla mnohokrát, z toho mě tam chybilo, že jsem nemohl dělat si válku třeba tady s Landovi. A Bandu dostatně mám, tak proč ne. Tak to bylo asi jako 10x, prostě proč jakoby, tam není možnost na to Německo třeba zaútočit, když hrajou Polsko. My jsme vysvětlovali, že zatím v Evropské unii to nevypadá jako reálně, ale ty dotazy byly mnohokrát ostřeško a to dotýkám, prostě, že to beru jako nějakou hru, kde prostě, když jako někdo hraje proti ním, tak by chtěli mu škodit. Potom, když jsme se jich ptali, teda se zajímá, zase je to politika, že jsou subjektivní výpovědi, když jsme se jich ptali, jakým způsobem by srovnali tu výuku pomocí té simulace s nějakým běžným frontálním výkladem, tak ve smyslu jako popisovali, že vlastně svými slovy popisovali něco, co my nějakým způsobem pracovně nazýváme to vytváření nebo usuvování si mentálních modelů. Vlastně říkali, že ta simulace vás učí přemýšlet, jak nějaké věci fungují, nebo vás učí nějakým způsobem si
představovat, jo? To je typicky tady vám někdo říká na konci, asi teď v té simulaci, když se člověk sám zkusí, jak to zapamatuje, asi teď víc rozumím tomu, jaká je práce ruského parlamentu, etc. Takový vyžívá říkají, že asi jako někdo lepší hled do toho, jak ty procesy fungují, no? Lépe si jdou představit, co se děje. Nicméně, docela velmi často zaznívalo toto, a to je to, že všichni měli pocit, že ta simulace nějakým způsobem je doplňková, nebo že nějakým způsobem je zcela nutné, aby byla spojena s běžnou výukou. Velmi často nám studenti říkali, jako bylo to super, ale kdybychom měli jenom tu simulaci, tak podle nás vlastně si nic nenaučím. Je tam velmi často, že studenti jakoby mají poměrně konzervativní pohled na učení, kdy mají prostě pocit, že učení znamená to, že jakoby sedíte a prostě dostáváte nějaké informace, které se pak zapamatujete. To je učení. A vlastně to, že si potom zkoušíte v reálu, tak to budou jako nějaké cvičení, nebo nějakou praxi, nebo nějaké upevnění třeba těch znalostí, to jakoby řekli. To zaznělo poměrně často a je to docela důležité. A ukazuje se to i z jiných studií, že prostě ty simulace, jakoby ta role učitele a třeba i jeho výkladu ve spojení s nějakým potom nějakou další prací s tou simulací je poměrně klíčová. Jako myšlenka, kterou měl Prenský, že prostě uděláte výukové hry, které potom dáte na internet a studenti se budou sami učit, je poměrně řekl bych nereálná. Prostě role učitele je a asi jednoznačně bude nedostupitelná. Už prostě proto, že musí kontextualizovat to, co se v té simulaci děje, vysvětlovat to, jak způsobem korigovat a potom k tomu samozřejmě dodávat své vstupy. V té naší simulaci už to funguje jako tutor, znamená to, jak skutečně moderuje ty diskuze, posouvá hru dopředu a jako velmi zásadní způsobem ovlivňuje způsob, jakým ta hra probíhá. A poslední to je, vlastně se vrací zpátky k těm našim mentálním modelům, kdy nějaký způsob nám z těch výpovědí vyplývá, že ti studenti jakoby sami nám říkají, že díky tomu, že to zkouší sami a sami nastaví různé parametry a vidí, jak to funguje, tak jim to dává nějakou lepší představu o třeba možnostech nebo třeba možném chování toho systému. Tak typicky je třeba Francie se zaměřila na to, a teď rozumím proč, to zrovna myslím se bavil o podpoře zemědělství, etc. Typicky ta simulace, ten socioekonomický model je reálný v tom smyslu, že pokud prostě jdete na Španělsko, tak se potýkáte na té řekněme základní úrovni s těmi samými problémy jako Španělsko, čili skutečně prostě co třeba týče migrace nebo nějaké závislosti na určitých segmentech a na určité podpoře, tak to v té hře je aspoň začátku odpovídá nějaké zjednodušené formě reality. Čili tady bych ten výklad asi uzavřel nějakým řekněme trošku jakoby širším konstatováním. Jak říkám, data tvrdá nemáme, a či je to takové promo, až prostě v červnu budou, tak samozřejmě mohu dát vědět, a koho to zajímá, jak to se dopadlo, na to zajímá samozřejmě velmi, je to jako rozhodně to je otevřené, co nám ty tvrdá data ukážou, tak budou samozřejmě publikovány, budou veřejně přístupné. Ukazuje se z těch ostatních studií, na základě kterých jsme třeba z toho hypotézy, tak kdybych to zjednodušil, tak se ukazuje, že hry jakoby v žádném případě to nevypadá, že by se naplňovala nějaká, že by hry byly nějaká panacea, nebo že by simulace prostě byly nějaký jako nový zázračný prostředek pro výuku. Je to prostě jenom jeden z další řady prostředků, který má určité výhody oproti tradiční výuce a naopak samozřejmě má určité nevýhody. A prostě záleží, je klíčové, jakým způsobem používáte a jakým způsobem ho integrujete do celé škály dalších samozřejmě výukových prostředků. Čili myslím si, že vize Prenského, že všichni se budeme učit pomocí her, se jednoznačně nenaplní. Nicméně pravda je, že se ukazuje, že ty hry a simulace mají poměrně zajímavý minimální potenciál právě v tom, řekněme, osvojování si nějakého hlubšího vhledu nebo nějakého komplexního pochopení složitých systémů, zejména u znalostí, které, nebo u řekněme, jevů, které jsou komplexní, jako těžko se vysvětlují skrze běžný výklad, je prostě poměrně jako přínosné si prostě vyzkoušet, naučit se, jak ten systém funguje tím, že s ním interagujete a že ho aktivně se prozkoumáváte. Je poměrně zásadní, aby ty simulace, pokud mají být použité formální výuce, tak musí být od začátku vyvíjeny s tím, že prostě jsou určeny pro formální výuku. Je tam spousta omezení a je tam spousta jakoby, prostě, vlastně, možná jakoby lepší o nich přemýšlet jako úplně nové kategorii, než jako o běžných počítačových hrách, protože běžné počítačové prostě mají jiné cíle a mají úplně jakoby jiné, mají prostě úplně jiný design, no? Čili ty simulace prostě musí být výrazně, ty výukové simulace musí výrazně jednodušší a v zásadě se ukazuje, že je dostat zásadní, aby každý projekt, který v té simulaci je, tak tam měl nějaké opodstatnění pro učení a pokud tam je něco navíc, tak je lépe to prostě usvánit. No?
tam vzniká nějaký kognitivní jakoby load, kdy prostě pokud se soustředíte na věci, které s tím jako zbytečně, tak vás to naopak může jakoby odvést. Plus musí být poměrně technologicky jednoduché a jednoduché na ovládání, ale prostě v té hodině mají smysl pouze pokud během 5, maximálně 10 minut ty studenti jsou schopni okamžitě začít používat. Pokud prostě máte hru, kterou musíte jakoby strávit 2 hodiny tím, že studujete manuál a nebudete nějaký tutoriál, abyste vůbec věděli, jak se samotná ta hra ovládá, tak je to v zásadě až na výjimky, až na nějaké dlouhodobé kurzy nepoužitelné nebo velmi obtížně použitelné. A poslední bod, který bych zdůraznil, zcela zásadní je role učitele a zcela zásadní je role nějakých podpůrných materiálů a výkladu učitele. To znamená jeho kontextualizace, jeho nějaký způsob, jakým tu simulaci zapojí do výuky a samozřejmě jako podpora, kterou poskytuje studentům. Plus i sami studenti jsou poměrně, jak říkám, tradiční a mají pocit, že něco učí zejména z výkladu a ty simulace a hry vnímají jako nějakou možnost pro cvičení, případně upevnění. Tady bych to poměrně záměrně má to ještě nějaké bonusy, ale těm se nemusíme dostat. Já bych to tady možná ukončil, ten můj výklad, čili vám v tuto chvíli děkuji za pozornost.